went a little like this. And twist, and twist. My first kiss went a little like this. Dobrý den, přátelé. Vítejte u dalšího pořadu Dva v jednom městě. Vítejte v ráji. Vítejte v českém ráji. No není tady nádherně. A právě uprostřed tohohle ráje leží další město, které vám chceme představit a jmenuje se Turnov. Pěkný, zkus to taky. Parádní ozvěna. Turnov! Turnov je město v okrese Semily v Libereckém kraji, založené roku 1250. Najdete ho na středním toku řeky Jizery, má zhruba 14,5 tisíce obyvatel a je doslova a do písmene srdcem chráněné krajinné oblasti Český ráj. Turnov se proslavil po celém světě díky drahým kamenům. A tak není divu, že je ve městě i střední umělecko-průmyslová škola z roku 1884, která vychovává nové odborníky právě v oblasti zpracování drahých kamenů. Tak to je ono. Chloumba Turnova. Granát družstvo umělecké výroby. Já bych se mrknul dovnitř. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Já vás vítám v naší firmě, která právě letos slaví 60 let trvání a je největším výrobcem českých granátů v České republice a vyvážíme do všech koutů celého světa. To se těšíme, vezmete nás na exkurzi. Pánové, pojďte, jste vítáni. Tak tady to v podstatě všechno začíná. Tento obohacený koncentrát vozíme z našeho dolu, který je v Podsednicích na Litoměřicku a zde děvčata z tohoto koncentrátu vybírají české granátky, které jsou převážně ve velikosti od 2,5 do 4 mm. Tady stojím před přístrojem, který se jmenuje egalizírka. Do těchto míst se nasype přebraný granát a tady se třídí a z těch hadíček vypadávají roztříděné velikosti granátů, z kterých pak brousíme přímo do šperků kamínky. V této místnosti se brousí české granáty strojně. Tak tady se nacházíme na dílně, které se říká vysazování a zde šperk granátový vzniká. Na tento plech o síle asi 0,25 mm se kladou zrnka a sardličky, z kterých pak vzniká podle karty požadovaný typ šperků. Když se to na ten plech vyskládá, pak se to musí samozřejmě, aby to drželo, přiletovat. A po přiletování pak šperk vypadá asi takto. Teď jsme na dílně, která se nazývá montáž a kde šperk, který jsme viděli na předchozí dílně, dostává nějaký tvar, to znamená, že do plechu se vyvrtají dírky, pak se tam zespodu nalepí obroučka, je to prstýnek, nebo se dá mechanismus a je to náušnice nebo ouško a je to přívěsek. Thank you.
se nacházíme na dílně, které se říká Zasazování, a zde děvčata vsazují malé české granátky do těchto šperků. Kamínky, aby ze šperku nevypadly, se musí ostříhat a tady kornovačkou rozkornovat. Tím se pak sníží škrábavost šperku. Kterou navštívíme, je leštírna, kde šperk dostává finálový závěrečný les a dle přání zákazníka šperk zlatíme, rhodujeme nebo ruténiujeme. Takhle vypadá zboží, které je vyleštěné a čeká na závěrečný poklop, to znamená ruténium nebo tlacení. Tak teď vás vítám na mém pracovišti, kde několik let tvořím. Na této židli leta sedím. V současné době tady vytvářím lvy jako ocenění válečným veteránům. A jako zajímavost, nedávno si k nám dal mistr Karel Gott opravit českého slavíka, protože mu spadnul na zem a poškodil se. Tak a teď se dobře dívejte. Teď jsme totiž přišli do místnosti, kde jsou takovýhle obrovský trezory a v nich je ta vzácnost kovaná. A poprosíme paní, aby nám otevřela a ukázala něco. Jsme na odbytě a máme zrovna velké štěstí, protože zde je i paní Filipovič, která napsala krásnou publikaci o českém granátě a je nejenom naší významnou odběratelkou šperků, ale i znalkyní českého granátu. Našli moji rázové princezničku, našli? Nenašli. Přátelé, Turnov je tak krásný město, že kdybych měl vyjmenovat všechny ty nádhery, tak jsme tady ještě zítra. Tak čau zítra. Počkej, vybereme jenom ty nejlepší. Přímo v centru na náměstí Českého ráje je kopie původní kašny z poloviny 19. století, nad kterou se tyčí pozlacená socha Panny Marie. Na náměstí jsou i nádherné novorenesanční budovy radnice a spořitelny. Architektonicky zajímavý je určitě i kubistický dům u nádraží. Pokud zatoužíte po relaxu, doporučujeme Metelkovy a Rývovy sady, ke kterým dojdete Skálovou ulicí. I ta má co nabídnout, například sousoší svědců, Šimákovou vilu anebo Paciltovu huť, kde se dříve pálila skelná kompozice a dnes je tady netradiční vinný sklípek. První reprezentativní budovou města byla Sokolovna. A slávu středověkého turnovského piva vrací budova pivovaru Rohozec. Bavit se můžete v kulturním domě Střelnice, divadle a nebo kině. No a milovníkům sportu je k dispozici sportovní centrum TJ Turnov, plavecký bazén, lyžařský areál Struhy a nebo městský stadion Ludvíka Daňka, který zde překonal světový rekord v hodu diskem a každý rok se tu koná memoriál Ludvíka Daňka i se zahraniční účastí. To je věcí, co? To se normálně nedá za jeden den stihnout, takže když už do Turnova, tak rovnou na dovolenou. My vám teďka ukážeme, kde se můžete ubytovat a dobře najíst. Penzion z restaurací u svatého Jana má hned několik výhod. Tak za prvý je přímo v historickém centru Turnova a za druhý k penzionu přijedete, zaparkujete auto ve dvoře u zamykatelných garáží. Ubytování je parádní. Můžete si vybrat buď z malého dvoumužáku, anebo tenhle velký apartmán, kde je nádherná koupelna.
obrovský obývák s kuchyní, ledničkou, gaučem, televizí a vedle se v ložnici válí Marek. V restauraci, kde se samozřejmě jí a pije, ale to nejsou tady i podnikové večírky anebo svatby. Tohle to je nádherná prosluněná terasa i s dětským koutkem, kde se výborně najíme. Americká limonáda, to je višňová limonáda. Děkuju, tomu říkám přijde. To je, to ráda. Tak bych vám chtěla nabídnout naši nabídku. Já mám vočtej. Já mám kost. A víte, co my to necháme na vás, co byste nám doporučili? Máme saláty sezónní nebo několik specialit, jako jsou ryby, hovězí, vepřové nebo kuřecí, ale nejraději bych vám doporučila tady nabídku šéf kuchaře. Aha. Tak to noste, od zora jdu. Souhlasím. Děkujeme. Tak na uvítanou bych vás chtěla tady pohostit špatkovým sádlem a s domácím cibulovým chlebem. Dobrou chuť vám přeju. Děkujeme. Já hned poznám, že je to domácí. Podávané s pilírovanou hovězí svíčkovou a česnekovým dressingem a svíčková je medium rare. Mm-hmm. Tady máme pečené filátko z obstruha, podávané na lehkém bramborovém salátu. Dobrou chuť vám přeju. Děkujeme. Ani jsem nemusel čekat na Vánoce a mám výborný salát. A já mám zeleninový salát. Vypěstovaný tady okolo, to znamená od regionálních dodavatelů, stejně tak i svíčkovou mňam. Teda nás dva. Tak, staročeský okrok s opečeným chlebem, prosím. Márák, majda, prosím. Se střeným vejcem. Rozřízenou vajíčko, jenom vlastně. Oh. Yeah. Děkujeme. Děkujeme. Chce to nejlepší. Přesně takovouhle kulejdu dělá moje babička. Já zase doporučuju tohle, to si určitě dejte. Brambury, salámek, sejra a opečená houstička. Smrtelná kombinace. Jako hlavní chod jsem si pro vás připravil jehličí kolínko na víně. A konfitovanou mladou kachinku, půlka. Abych vám k tomu něco řekl. Je to velké. Takže jehličí kolínko z mladého kusu, smetanový listový špenát a šťouchané brambory neboli mačkané s jarní cibulkou. Mladá kachinka, pomalu pečená, konfitovaná.
variace brambor holský knedlík, špekový knedlík a šumavský bramborový knedlík. Variace zelí, červené a bílé. Dobrá chuť všeho, pánové. Takže ke kachince bych doporučila místní regionální pivo Svijanský Más 11. A tady bych pánovi doporučila barikové červené víno Dornfelder ročník 2011 z vinařství Dufe, které je vynikající červeným masům a zejména k jedničinu. Vidíte to barika. Ovšem, tahle kachnička, to je jednička. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Můžu vám ještě náš dezert. Ano. Takže sezónní tvarový koláč s borůvkama a s meruňkama. No, dejte to sem. Smažení jablíčka s čerstvou pěstičkou, s mlátou, s mrzinou, se šláčkou. Tak to je vrchol. Já se teda přiznám, já jsem jako fančmekr do kávy. A to je výborný, co to je? Tohle je káva, kterou vlastně máme jenom my v Turnově. Uh-huh. To káva od Korzíny, je to 100% arabika. Uh-huh. Ještě nám vlastně dodávají vlastně světovou kávu z Keni, z Jamajky, příkladem z Brazílie, z Kolumbie. Myslím si, že velmi dobrá. Asi no, vynikající káva a hlavně velice zajímavý hrníček. Takže my to teďka pěkně dojíme a zatím, než nám slehne, tak vy se podívejte, jak si můžete Turnov pohlídnout pěkně postupně, abyste nic nevynechali. Doporučujeme 3 nauční stezky. První naučná stezka má název Kamenářská stezka významné osobnosti Turnova. Informační tabule mají typickou červeno-vínovou barvu. Dozvíte se na nich o tradici kamenářství, šperkařství, o osobnostech, které jsou s tím spojeny, ale i o osobnostech z oblasti vědy a kultury. Druhá naučná stezka se jmenuje Po stopách židovství v Turnově. Podle židovské náboženské tradice jsou informační tabule tentokrát modré. Informují o historii židů ve městě a zvou na židovské památky. Poslední naučná stezka byla pojmenována Zámecká. Je nejdelší a po zelených informačních tabulích se postupně dostanete z Turnova přes údolí Jizery v Dolánkách, kde je i venkovská stavba Dlaskův statek, až na zámek Hrubý Rohozec. Navíc můžete cestou soutěžit. Stačí správně odpovídat na otázky týkající se místních rostlin a živočichů, odpovědi pak odezdat v infocentru a vyhrajete drobný dáreček. Tak a teď už víte, jak je to v Turnově krásný. Ale pozor, tady se nemusíte jenom kochat. Tady to i žije. Každoročním vrcholem kulturního života ve městě jsou městské slavnosti Kámena Šperk. Přímo tady na náměstí Českýho ráje. A máme štěstí, protože zrovna dneska se tady ta sláva koná. Tak se na to podívejte. Skutečně vám to sluší, můžeme se zeptat, co je tohle za roby, co se tady dneska prochází. Dámy mají na sobě historický kostým z období poloviny 19. století. Jedná se o romantické šaty. Tato dáma potom představuje počátek 20. století secesy. No, ale já se ptám na ty krásný náhrdelníky, co mají na sobě. Náhrdelníky zhotovilo družstvo umělecké výroby Granát, odtud z Turnova. No a zde vidíte typický granátový šperk. A já se zeptám, kolik taková paráda stojí. Kdybyste chtěl koupit své paní, ano, tak tento například asi 20 000 korun. Ježiši, to jsou tady bez ochranky. Máme tady vás. Tohle je
paráda. Na městských slavnostech je i rejžoviště, kde si každý může ten slavný turnovský granátek vyrejžovat domů. Já tady rejžuju pro paní. Kolik už toho máte, ukažte. Hele, podívej, hele. Mám? Je velký pítek. Jsme v Muzeu Českého ráje v Turnově, kde v rámci slavností začíná cesta za pohádkovým pokladem. No jo, ale my jsme na pohádky velký kluci, tak si to tady prohlídneme. Takže tady se nacházíme v kladebnici Muzea Českého ráje, která vlastně prezentuje tvorbu učitelů a studentů už tady místní šperkařské školy z konce předminulého století až do poloviny minulého století. Vás pozvala do kamenářského domu, který je věrnou replikou roubeného domu městského typu tady u nás v Turnově a byl vystaven v roce 2010. Je tu instalována stálá expozice manželů z Chejbalových, která mapuje kamenářství a sklářství právě v jejich práci a v jejich sbírkách. Pokud se tu konají u nás v muzeu výstavy a různé speciální akce, tak v kamenářském domě je výborné prostředí na různé workshopy, tvůrčí a výtvarné dílny. Takže to skýtá možnosti pro další využití tohoto domu. A jdeme dovnitř. A jdeme dovnitř. Ráda představila paní Hakenovou, která je takovou tradiční brusičkou drahých kamenů, věnuje se tomu této krásné práci již od 15 let a tady u nás v kamenářském domě předvádí to tradiční řemeslo během prázdninových měsíců. Ale přátelé, pro nás Turnovský muzeum dostal úplně nejvíc. Tohle je jeden z největších obrazů ve střední Evropě. Konkrétně to obraz od Mikuláše Alše, jmenuje se Pobytí sasů pod hrubou skalou a je z roku 1895. A jestli vás zajímají rozměry? Na šířku má 10 metrů, na výšku 8,5, to není důležitý podrob. Takže 10 metrů a 12 kamenů. Přímo na náměstí Českého ráje najdete i galerii nejznámějšího českého šperku, českého granátu. Hned tady dole po pravé straně je krámek, kde si můžete něco krásného koupit a nahoře v prvním patře je samotná galerie. Dobrý den. Co tady děláte krásnýho? Tak, v našem družstvu děláme samé krásné věci. A toto je broušení kamenů. Ten samotný kámen, jak ho tady vidím natmelený, vypadá v surovém stavu takto, ale prvopočátek je tady. Po té těžby, kdy my ten kámen musíme najít, vykopat, rozkladit, a potom jako popelka postupně vybereme, získáme tyhle ty zrníčka, a ty potom putují a takovéhle ty čkrdlátka a na těch čkrdlátkách to brousíme za pomocí strojku, jak se to právě viděli, jste přišli. Aha, takže vy tady v galerii lidem ukazujete, jak to všechno vzniká od úplného začátku až do úplného konce. Uvidí úplně celou tu výrobu, tak jak probíhá,
od té samotné těžby přes zpracování kamene a potom uvidí i ukázky výroby šperku. Tak ukazujte, ukazujte. Takže ukážeme. Tadyhle máme broušení, kde brousíme ten jeden jediný kamínek od 1 mm až po velké kameny kolem 8 mm. A aby měl jiskru, takhle když vidíte, ten kámen je matný, potřeba vyleštit. A když ten kámen celý doleštíme z jedné i z druhé strany, tak potom máme už takto krásně hotový opracovaný kámen, který se nám leštne v celé své kráse. Leštit tady umí, doporučuje Marek Leština. Český granát najdete i na prestižních hudebních oceněních Český slavík. A tak českého slavíka za nejfalešnější zpěv získává Kamil Bílský. Děkuji, to jsem opravdu nečekal. Zaspívat. Tak když myslíš. Ze zdi na mě tupě zírá po trezoru černá díra. V Turnově můžete obdivovat celkem 5 kostelů. A my máme ten nejkrásnější doprovod, jaký jsme si mohli přát. Pojďme, dámy. V samotném historickém jádru je nejstarší mikulášský kostel z roku 1357. Kostel svatého Františka z Assisi najdete na náměstí Českého ráje. Kostelík svatého Jana Křtitele v Nudvojovicích, který byl postaven ve druhé třetině 13. století, je nejstarší v Horním Pojízeří. Kostel svatého Matěje na Hruštici je vysoko nad historickým jádrem Turnova. No a ten ze všech úplně největší, tak to je kostel Narození Panny Marie. Je to obrovská trojlodní stavba s nedostavenou věží na Mariánském náměstí. To je nádhera, co? A to si představte, že ten oltář za námi je vykládaný celý drahokamy. Městské slavnosti v Turnově pokračují a v programu jsme se posunuli až sem, do židovské synagogy, kde je dneska koncert. Tahle synagoga je z roku 1719 a je jedna z nejstarších dochovaných v Česku. Dneska se využívá hlavně ke kulturním a výstavním účelům. První zpráva o Židech v Turnově pochází už z roku 1527 a ať už jste a nebo nejste věřící, zažít tady koncert stojí opravdu za to. Pokud ještě toužíte po stylové tečce, jděte se podívat na židovský hřbitov. Najdete ho přímo pod mostem, je jediným zachovalým židovským hřbitovem v Semilském okrese a napočítali jsme tady přes 560 náhrobků. Nejstarší náhrobky jsou ze 17. století. Uvidíte tady hebrejské, německé i české nápisy a dokonce tady někde leží i předci politika Pavla Tigrida nebo spisovatele Ivana Olbrachta. Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Zdravíme všechny skauty. Jsme totiž na skautském táboře a chci vám to tady ukázat. Tohle je pan starosta a kouká, máte skautský šátek. Jak vy osobně jste se do skautingu dostal?
No, tak já jsem začal skautovat hned po revoluci, protože skauting předtím byl zakázán a mě bylo 14 a od té doby skautuješ doteď. Jak to dneska vypadá se skautama v Turnově? Je jich tady hodně? Jo, my jsme spokojení, my máme skautů asi 330, jsme třetím největším střediskem v České republice a máme právě jsme hrdí na to, kolik nás je, takže my jsme spokojení. Když jste měli ještě 3, tak máte 333 stříbrné. Ano, to by bylo výborné, ještě 3 nám chybějí, ale myslím, že příští rok je budeme mít. Počkejte, já se hlásím, kolega se hlásí a kameraman, jdeš taky do toho? No jo, kameraman, každopádně, když přestanete kouřit, tak možná. Teď vážně, ale pane starosto, teď vážně, máte to tady strašně krásný v Turnově, ale i okolo se dá toho spoustu vidět. Jo, ano, my jsme uprostřed Českého ráje, máme to tady rádi, tady spousta přírodních krás, hradů, zámku, kvanta. Tak nás pozvěte na nějaký výlet. No já, kdybych mohl doporučit, tak určitě Hruboskalské skalní město, narazíte na zástupy lidí, ale jinak krásné scenérie, určitě to stojí hrad Valdštejn i rozhledna Hlavatice nad městem, takže neváhejte vyrazit, pánové. Prostě do Českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, dá. Ještě než budou gradovat městské slavnosti v Turnově, dáme na tipy pana starosty a vyrazíme na zlatou stezku Českého ráje do Hruboskalska. Jako první nás čeká rozhledna Hlavatice. Tak jdeme. Markovi se z Hlavatice trošku zatočila hlava, takže to nakonec zbylo na mě. Přátelé, jsem ve výšce 380 metrů nad mořem. Vyšláp jsem 38 schodů a za odměnu mám takovejhle výhled. Zlatá stezka pokračuje. Co určitě musíte vidět, je hrad Valdštejn. Je to nejstarší hrad Českého ráje. Založený byl roku 1260 a přivítá vás tenhle krásný most s nádhernýma barokníma sochama. Dobrý den. My jsme zvonili. Vy jste bílá paní? Ne. Tak co nám tady ukážete hezkýho? Sebe. Ukážeme vám kopii svatého Jana Nepomuckého. My máme originální sochy z mostů, které zhotovil v letech 1724 až 1728. Josef Jiří Jelínek z Kosmonos. A můžete si tam poslechnout dneska hudbu Karla Holána Rovenského, což byl valštinský poustevník, který zdežil v 18. století. Aha, něco slyším. Půjdeme se podívat do biliardního sálu, kde najdeme modely hradu a zámku Českého ráje. Aha, to ten někdo lepil? Ne? Dělal pan Kocký, což byl bývalý kaslán, který tady působil 30 let. Mm-hmm. A proč se to jmenuje biliární sál? Hrál se tady biliard, pravděpodobně. Ve středověku? Ne, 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 tady ta stavba je z 19. století, nechali postavit Alexis z Erantalu, který zpřístupnil hrad v první polovině 19. století návštěvníků. Dobře, tak teď zpřístupnil i nám, tak můžeme jít. Já jdu první, ať nespadnete.
učil se na volštině taky nějaký třeba film, pohádka nebo seriál? Učil se tady dvě pohádky. Prince Baia, konkrétně když vezou princeznu Drakovi, tak to se natáčelo tady před bránou pod vstupním mostem. Mm-hmm. A ještě se tady natáčela princezna Arabella, konkrétně svatba Xenie a Fantomasa. Fakt? Tady se ženil Fantomas? Čiže, dobrý. A jedna z největších zajímavostí je, že prý je tady skutečně vyobrazený Karel Hynek Mácha. Ano, tady za námi, tady se naštěvá. A to je ono? Ano. Aha, tam zná zrovna nějakýho Ježíša, nebo něco. Ne, Jana Křtitele na poušti. A takhle fakt vypadal Karel Hynek Mácha? Legenda to praví. Byl pozdní večer, 1. máj. Byl lásky čas. Hrdliči vzal tu lásce. Lásku. Naše procházka Hruboskalskem pokračuje na zámek Hrubá skála, kde se natáčel princ Bajaja. No a na zlatý stezce se nemůžete minout ani lázně Sedmihorky, které jsou taky moc krásné. Náš výlet končí právě na téhle křižovatce a pro vás máme soutěžní otázku. Jaký film se přesně na téhle křižovatce natáčel? Jaká česká komedie? Vodník. A říká mi Fando. Tak to je všechno. No, není to úplně všechno, protože na závěr jsme si nechali VIP. V 9 letech se do Turnova přistěhoval známý český horolezec Josef Rákoncaj, který začínal v Českém ráji a nakonec jako první člověk na světě pokořil dvakrát K2. Já zase vím, že se v Turnově narodil herec Václav Knop, který ho třeba znáte ze seriálu Hospoda jako Jonáše, ale co možná nevíte, že na vlakových nádražích namluvil hlášení. Poslouchej. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5416 společnosti České dráhy ze směru Nová Paka přijede k nástupišti číslo 1 vlevo, kolej první. Městské slavnosti v Turnově vrcholí. O tečku se postarala módní přehlídka historického oblečení. No, uznejte sami, že na tohle jsme si museli počkat. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na večeru, který je v rámci akce Kámen a šperk v Českém ráji. Dovolte mi přivítat vás na netradiční módní přehlídce s názvem Od nedbale po operu, kterou pro vás připravil tým souboru Ten v oku a tým návrhářů šperků Družstva umělecké výroby Granát. I've told too many girls that I love them. I've told too many girls that I want. So why am I sitting here all alone? How do you measure fun? I've called lost property too many times, and I can't live properly. A piece of me died. I wasn't aware the Mona Lisa cried. Maybe I remember my decent side. Wash the kisses off my neck and lock my past in the basement. I need to find your perfect replacement. Let's start, you're torn in my party. Had a lot of heart for a heartless bastard. So sad, sad that ain't lasted. Scream like you mean if you wanna go faster. Cause I'll never slow down. Tears of a clown, my bits of Motown. Found what he needs and his heart still bleeds. We can never take a ride on his merry-go-round.
the other side. We'll never know what we may find. I've called lost property too many times, and I can't live properly. A piece of me died. I wasn't aware the Mona Lisa cried. Maybe I remember my decent side. Wash the kisses off my neck and lock my past in a basement. I found your perfect replacement. Máme zelenou, musíme jet. Mějte se krásně, příští se bavu vás. Ahoj. Ahoj, to jsou první, to jsou bomby.